Já bych chtěl jenom říci, že měl pan Kos jedno pravdu, že radnice se vyjadřuje, nikoliv schvaluje. Schvaluje státní správa, týká-li se to silnic, tak státní stavební dopravní systém a nebo stavební úřad schvaluje umístění stavby a potom povoluje tu stavbu. Dělá to státní správa na základě stavebního zákona a dalších zákonů. My nemáme co povolovat. My se pouze vyjadřujeme. Prosím vás, zkuste tohle pochopit. My nemůžeme zakázat, my můžeme dávat námitky, připomínky a tak dále. Případně můžeme pak dávat nějaké žaloby a podobné věci. Ale zakázat my nemůžeme nic. Tak. A teď se ještě konečně dostane ke slovu ta paní v brýlích, kterého vypůl slovo pan Kos. Tak prosím.